Zdarec lidi, rád vás zase vím a chtěl bych vás přivítat u novýho dílu z naší série Minecraft Pocket Edition. Já jsem Edition a dneska si postavíme poslední věc, která nám vlastně v našem baráčku zbývá. Je to tedy obývák, jak už jste určitě poznali z názvu tady toho videa. A já se musím přiznat, že jsem měl v plánu nějaký redstoneový projekt, ale jsem trošku tento týden ještě tak jako unavený, protože přece jenom uh, minulý video byla vlastně mobilní ochudnávka, kde jsme hráli <laughs> Ach, jo, kde jsme hráli ten debilní uh, již geometry dash. <laughs> Ještě teď jsem z toho tak trošku na prášky. A přece jenom poslední vlastně jsme stavili ještě ty redstoneové projekty, což dalo taky zabral vlastně ty troje redstoneové dveře. Takže si chci trošku tady od toho tak trošku odpočinout. A řekl jsem si vlastně, když nám tady zbývá ještě tady vlastně poslední místnost dodělat v našem baráčku, tak bych to chtěl dodělat, aby jsme to měli z krku a pak vlastně už bychom se mohli uh, do konce toho stýho dílu vlastně bychom mohli konečně udělat ten bunker, tu naši jednu pás dodělat safe a pak bych si chtěl vrhnout, to jsou vlastně to dva díly, a pak bych si chtěl vrhnout už konečně na Endermeny a takhle. Možná bych to ještě proložil, že třeba bychom šli na ten lov endermenu hned tady po tom díle uvidíme. To když tak nechám na vás, když tak v popisku vydá, když tak napište, co byste chtěli nebo tak, ale já už to nebudu prodlužovat, já bych se šel na to vrhnout. Jen bych jsem chtěl uh, říct, že tady na to video jsem se ani jako tak moc nepřipravoval Řekl jsem si: uh, Sakra, budu stavit obývák, tak přece jenom to nebude tak těžký, Ne přece jenom teď v obýváku natáčím, takže se můžu podívat, co tady je, co tady není a udělat to podle sebe, že jo? Takže jsem <laughs> se na to připravoval, ale mám. Tady ještě jednu takovou věc, jo, o který bych chtěl mluvit, jejich jich tady teda víc, ale první věc, který jste si určitě všimli, tak je třeba můj inventář, když se podíváte, protože já když jsem vlastně naposled streamoval na Twitchi, teď nechtějte po mně, kdy přesně to bylo, ale myslím, že to je možná max 14 dní zpátky, možná 10, nevím, nechci úplně kecat, uh, jo, já ten kravťák mám vlastně u sebe, uh, tak jste mi tam právě radili, ať si zkusím, dát právě to kraftění, jak je na počítači, tak jsem si to zkusil a hrozně se mi to zadíbilo. Ale hrozně moc. Já vám to hned ukážu, jak se to dělá. Ono vlastně, když si najdete tady do nastavení, tak tady dole, ty ježiš, teď to určitě nenajdu, ne? Moment, moment, já se musím chytit. Ne, tady ne. Profile, ne, tady taky ne. Video, jo, ve videu to bylo. Jo, tady to přesně. Uh, tady máte, budete to mít takhle. Vy klasicky, uh, do toho, ještě jste si nezapli. A tady si můžete dát takhle show, advance uh, jako by pokročilejší to videonastavení. A tady máte buď klasik nebo pocket, Tak tady si zakliknete klasik a máte to. A ono vlastně je to uh, docela vo zvyku, že jako není to úplně tak těžký, ale musíte si na to zvyknout. A ty, počkej, co já to ty dělám. Já jsem vám chtěl ukázat ten co kraftím. Moment, tak bych mohl udělat třeba takhle truhu. Takže je to úplně třeba takhle si naklikám, ale hlavně, proč já to používám, proč si mi to líbí. Jednak je to podobný tomu počítači, takže třeba i kdo třeba Minecraft Pocket Edition nemá a má jenom počítač, tak třeba tady tím právě mu to jakoby přiblížím, že si nebude teď říkat, jo, ale já sledu jenom ty, co to hrajou na počítači Minecraft a vůbec na Pocket Editionu nezledu. Tak třeba i takhle se to k tomu teď přiblíží a je to i tako, jako lepší. A líbí se mi hlavně ten důvod, že si konečně můžu srovnávat i temy. Tady se hezky můžete podívat, jak jsem si nádherně srovnal moje cenosti. <laughs> to je prostě nádhera, že v tom nemáte, teda chtěl bych upozornit, že to je jenom jedna česka, tady mám zase klasický bordel, ale konečně si můžete srovnávat takhle v těch českách, můžete si tomu udělat pořádek a tak, takže to je jeden důvod, proč jsem to udělal. Druhý důvod je ten, že opravdu uh, jsem si dost zvykl na ten Minecraft Pocket, já už bych mohl začít stavit, že jo. <laughs> to tady furt vokecám. Uh, druhý důvod je ten, že jsem si na to až tak jako zvykl, že už to asi není ani dobře, tyjo. že na ten Minecraft fakt pocket edition, uh, že jsem kolikrát nevěděl ani třeba, jak si vykraftit tyjo, teď Ty plácnu fakt jako blbost, ale že jsem třeba ani jako nevěděl, uh, jak si vykraftit. Česku třeba, nevěděl jsem to prostě, nebo ten repeater, repeater, třeba jsem zapomněl, jak se vyrábí repeater, a protože v tom Minecraftu, že vlastně stačilo, když jste ty itemy měli jenom u sebe, že jo, a vlastně měli jste, byli jste za vodou, ale tady už to funguje tak trošku jinak, takže to je určitě jedna věc, co se mi na tom líbí, a druhá věc je ta, oni jdou na ještě nějak vyhazovat, ještě jdou nějak vyhazovat bloky po jednom, a to se mi taky, ne, oni to jde vlastně vyhazovat takhle, jo, jo, jo. takhle to jde vyhazovat, že to vezmete, a mě to takhle vyhodíte. Jo, tak to je druhá věc, že nemusím konečně držet ten prst na tom, A jo, no já už bych to neprodlužoval. prostě jsem si to takhle změnil, zkusím, jaký na to budou ohlasy, ale myslím si, že budou jedině dobrý, takže to nemá důvod jako to měnit, ale už bych šel fakt stavit, už bych šel fakt stavit a teď teda první, co teda postavíme, tak bude gauč, já už teda všechno mám tak jako rozmyslený všechno už jsem si říkal, jak tak jako udělám, jak bych to chtěl mít a tak. Budu to stavit z kvarce, protože kvarc mi přijde takový moderní a nechci to furt stavit ze dřeva, protože dřevěnou, že jo, tady máme už ložnici a tady vlastně z kvarce, jo, z kvarce máme tady i naši koupelnu, takže uh, to postavím také z kvarce, ať zbytečně tady nedělám nějak ze dřeva, přece jenom je to moderní barák, není to, že chajda nebo něco takového, takže to nechám u toho. A tady to bude teda gauč, ten jsem teda uh, už jako vymyslel. Tak, tady mi jde takhle hop, hop, hop. To je hezký, ne? To je hezký, jako, že jo, tady na tom se budeš sedět a tady to je jakoby kolem toho, takový, že to není ze schodu ani z ničeho. Ale teď přemýšlím, uh, ono to, kdybych já to ještě o jeden blok posunul, já bych to mohl ještě o jeden blok posunout, protože, uh, protože tam chci před tou televizí mít trošku větší místo, protože bych tam chtěl možná udělat i nějaký stoleček, takže kdybych ho tam chtěl udělat tak aby tam bylo větší místo a navíc ta televize, no jako ta televize. Lidi, nečekejte žádný zázraky, jako je tady jednak málo prostoru na nějaký zázraky a jednak jako to ani nechci tady mít, nebo já nevím, co by tady mělo být jako zázrak za zázrak. Já jsem viděl dokonce nějaký tutoriál na nějakou uh, televizi, něco na nějakou jako živou televizi nebo něco v tomhle stylu, takže to tady určitě nebude s tím, jako nepočítejte, prostě postavíme. ale tady máme kolblok, to bude na tu telku, tady mám železo, to bude kolem té televize to obestavím, ale z čeho udělám ten dolejšek? Z čeho udělám ten dolejšek? Ona bude, je, ona bude vlastně postižení, že jo? Ona bude uh, dvakrát tři bude. Dvakrát tři, tak moment, tak já už si ji tady postavím. Tady to zatím tady samozřejmě nebude, to jsem tam dal jenom, aby mi tam šlo stavět. A já přemýšlím, jaký udělám ten podstavec. Tyjo. všechno, co teď dělám, jak už jsem říkal, tak dělám z hlavy. Jo, takhle to je úplně ideál. Tady by mohl být teoreticky nějaký ten stoleček. To když tak vymyslíme potom, to vymyslíme potom. Navíc ještě chci doplnit tady v té místnosti jednu, no, ale to si necháme jako překvápko, abyste třeba i měli motivaci dokoukat tady to video dokonce. A jinak budu mluvit o těch důležitějších uh, věcech ještě. K tomu se samozřejmě dostanu, ale teď ještě budu chvilku přemýšlet. Já si tady chci vyrobit, jak oni sedějí. Ty sedějí, no jo, přesně tohle chci. Přesně tohle chci. A ty chci uh, dvě ze strany, takže čtyři a tři ze zhora, takže sedm. Tak, šile k sobě. Už jsem si na to jako fakt musím přiznat docela dost zvykl. A ty budou takhle ze strany, já ještě pak zavřu. Já je musím zavřít pomocí páčky, že jo, ale já myslím, že jsem si páčku k sobě dal. Jo, teď ještě musím vyskákat nahoru, tak si sem dáme takhle koul, pojď. Ten koublok si myslím, že vypadá nejlíp na tu televizi, já jsem přemýšlel, jestli ji třeba neudělat i barevně nebo něco takového, ale to bych zbytečně vymýšlel. Uh, páčku, jo, bral jsem si bral jsem se jí. A tu já, bych dal semle, Dobrý, tak se mi tam to za zavře. Ne! Sakra! <laughs> Moment, ale když to takhle udělám a teď to odkopu, zůstane to zavřené, Jo, nezůstane to zavřený. Aha. Aha. Ale já jsem viděl, jak to, ten, jak to bylo udělané, takhle ta televize. Právě proto se mi to líbilo, že by byla takhle ohraničená, že jo? Že by byla právě takhle ohraničená. Jo, tebe jsem dal úplně blbě. Aha, tak, hotovo. Já jsem to střihl, protože jsem to nechtěl zdržovat, protože jsem si musel ještě vykraftit páčky. Udělal jsem ty, to tímhle jednoduchým stylem, nejdřív ty tři nahoře jsem odkopl, pak jsem sem dal páčky, tím jsem zavřel živu jakoby ty po stranách a nakonec jsem dal nahoru ty tři zase na spátek. Takže takhle by to mělo přesně fungovat a takhle to funguje. Teď máme jakoby ohraničení uh, té televize, že jo, máme jakou plazmovku, ale teď právě přemýšlím, jaký stojan dát semhle. Jestli bych tam měl dát... Hmm. Ty opravdu netuším, ty, já bych ten schodal, uh, ne, takhle ne, z druhé strany. Z druhé strany, kdybych ho dal, že by to bylo jakoby hezky, jo, ta, jasný, OK, chápu. Chňápu, ty, já bych mohl, já mám u sebe koblsnu, tak bych to mohl možná to, z toho. Takhle, takhle, a teď doprostřed dal toto, ne, tebe ne, slep, kdybych tam dal. ukáš, To nevypadá tak zlé, ne? To si, nemy, to si myslím, že jako nevypadá tak špatně. Takový právě stojánek na tu televizi. Jako ono teoreticky nejlepší by úplně byla. Uh, jo, ten skok na ní nedošánu? Uka? Okay. No, no, no. Ono by úplně nejlepší bylo, kdybych tady udělal jenom nějaký střed, že jo, ale teď jaký, že jo, dá tam třeba plot, jako já myslím, že už se plot mám, takže to můžeme zkusit. Ty tohle je přesně to, ty tady to se úplně nejvíc hodí do streamu, tady ty díly, ale já teď nemám možnost streamovat, protože nejsem právě, no to je takový moc tenký, <laughs> to je takový moc tenký, to ne, ale nemám právě možnost streamovat, protože vlastně, ale moment, kdybych tam dal dvě, jo, tak to zase nebude ale ve středu, že jo, No, to vypadá děsně, to vypadá děsně. Já tam ještě zkusím na jenom quartz blok. A když tak, necháme to takhle. A protože tenhle díl, já ho nechci úplně jako natahovat, jo. Víte co, že nechci úplně dělat blbosti. Kdybych to udělal takhle. A teď uh, k tomu dal ty. Uh, já totiž teď momentálně kde jsem, tak já nejsem v Praze. Normálně pocházím z Prahy, třeba kdo by to nevěděl. No... No, moment, ještě poslední možnost, a když tak zvolíme tam tu s těma schodama. Ještě ale zkusím jednu možnost. Tak, ty to je bomba, mně se tady to hrozně líbí. Uh, to to počítačí, doufám, že vám taky, že vám to vadí, třeba nebude, ale myslím si, že ne, že vám to. Jo, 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 máme to, takhle to bude. <laughs> takhle to bude, takhle se mi to líbí. Takhle se mi to líbí. Nebo moment, poslední. Ještě poslední jednou. Ještě to zkusím obrátit. Takhle to je podle mě hezčí. Takhle to je podle mě ještě ukáž. Jo, takhle to necháme. <laughs> Ježíš, já tady řeším blbosti, že jo? Už je to tady, ty, už je to tady. Hele, můžu já vyrobit tlačítko? Musíme tu televizi jakým něčím zapínat. Ještě nemůžu, tak to pak dáme doprostřed tlačítko a máme to. Uh, takže televizi gauč. Co tady mám, uh, máme dal? Máme tady ještě sedátko, ale to tady nechci, nebo křeslo, to tady nebudu dělat. Na květiny, to tady pak určitě uděláme tady je docela prostor, tam bych to nechal na knihovnu, ale tam bych chtěl udělat knihovnu, proto jsem si urobil i nějaký ty knihy. Máme tady rádio, nějaký stereo, stereo bychom mohli udělat. To bychom mohli udělat a já už mi možná i jak, ty, tak to uděláme. To uděláme a uděláme ho možná teda hned tady. Ne, tady je to blbý. Tady dáme rádio, tady dáme rádio a tady dáme, tady dáme postavit tu věc, na kterou jsem se nějak tak jako těšil protože mi přišla jako docela cool, protože vzhledem k tomu, že dalo by se říct, že jsem youtuber, <laughs> i když teda podle mě je to ještě silný slovo, že youtuber se považuje třeba za takový, nevím, když máte třeba těch 100 tisíc nebo takhle, že pořád jsem ještě na začátku, takže bych se nerad tak nazývám. Uh, každopádně, když teda točím na YouTube, to je lepší, když točím na YouTube, tak bych měl mít samozřejmě nějaký počítač, kde bych mohl točit, tak proč si něco takového neudělat tady, že jo? <laughs> Přesně tak, uděláme si tady stoleček, Vím, že točím na mobilu, takže to úplně jako. Uh, podle mě nebu, nejsem já, jako, ale prostě tady budeme mít počítač, no, nebudu to tady okecávat, Budeme tady mít prostě počítač, ale už si chci dostat k těm věcem, o kterých tady chci mluvit. A to je vlastně to, uh, proč já. Moment, já si na teď. Uh, jo, já teď musím si vyrobit normální schody, nebudu tam dávat kvarcový, to už by to bylo moc. Uh, Skyblock, to je první téma, o, kde, o čem chci hovořit, a to je, proč tak dlouho nevyšel a ještě nebude vycházet. Uh, je to z toho důvodu, že já jsem si tam tak trošku zasekl. Nevím, co bych tam dělal dál, protože všechno už podle mého tam máme postavený A já teď bych chtěl bych počkat. Až konečně vyjde aktualizace, kdy budete moct obchodovat s vesničanama, a pak bych ten Skyboard zase rozjel, protože bychom zase mohli se tam jako dál posunout. Momentálně tam prostě nejde nic dělat. Podle mě, jo, já mám všechno jako postavené, abych na tom světě jako teoreticky třeba mohl hrát a takhle, ale bylo by to jako zbytečný. Bylo by to podle mě fakt jako zbytečný. Takže já to pro, teď prozatím pro to teda nechám tak jako trošku uležet. A vrhneme se na to, až bude nějaká aktualizace, nebo vy třeba můžete napsat, co vy byste tam třeba chtěli dělat, nebo tak, ale ne, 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 proč to zmizelo. Ale říkám, podle mě teď jako nemá cenu to, to natáčet, protože já tam stejně nic dělat nebudu. Já bych tam mohl čekat, já jsem to hrát teď za kamerou právě naposled a já bych tam jako mohl. Uh, za tou kamerou bych tam třeba mohl hrát nebo něco v tomhle stylu, ale úplně by to jako nedávalo smysl, protože já bych tam akorát třeba mohl jako čekat, uh, co, se, uh, co se... třeba tam spawne za zvířata nebo něco takového. Já teď přemýšlím, co dáme celé dozadu, ty Tohle se tam jako úplně nehodí, že jo, ty ploty. A já bych to odkopl, že bych se měl notebook, to ono mi to zmizí. To je škoda, ty to je docela škoda. Hele, já sem dám to. Uh, jo, já vím, jak to udělám. Já vím, jak to udělám. Já hledám sleby, Budeme mít takový MacBook. <laughs> já si nedám takhle slep. Ne, já tam musím dát uh, schod, aby to bylo až na zem. Aby to bylo až na zem. Uh, takhle si vezmu schody a uděláme jeden schod takto. Ne, tak to ne. Tak to ne. Já chci mít tady tím směrem. O, oh, sem, sem. Tak. Tak to. Ano. A teď, uh, že bych to dal takhle zase ten druhý. Takhle, že by to bylo. To není úplně zlý To není úplně zlý si myslím. Uh, no takže tak no, já bych tam akorát, jo a tady to se tam i hodí, wow, jo to je dobrý, to se mi líbí, to se mi líbí, takhle to bude, takže přesně proto uh, jsem tak dlouho ho nenatočil a ještě tak dlouho ho nenatočím, protože podle mě jo, tam není teď vůbec nic dělat a můžeme se akorát vrhnout na jiné věci, já teď přemýšlím, tohle je asi všechno jenom takovýhle počítač to, možná bychom v, uh, nějaký světla jsme, se mohli dát, takhle zapnou, jo, jo dáme se nějaký světla, dáme se nějaký světla, a ještě si skočím pro ty, pro nějaký ty rostliny, ať tam uděláme nějaký ty kytičky, ať to tam máme trošku zelený, jo, jinak nevím, co vůbec tady udělat, tady taky nevím, tady jsme vlastně odkopali tu postel, tam musíme taky něco vymyslet. No, budeme to zařizovat, ale každopádně tohle je náš jakoby takový poslední projekt tady doma a pak už můžeme dělat takový ty blbosti, že teď už podle mě máme jakoby postavený normální dům. Normální barák, kde se dá bydlet a tak dále, a teď už můžeme stavit takové ty blbosti, jako, jako je třeba ta posilovna, jako je třeba to, ta hvězdárna, tu jsme chtěli postavit, ta se mi docela i líbila, to byl dobrý nápad, takže tu určitě uděláme. kitku. a co jsem to chtěl, jo, chtěl jsem tlačítko, to bych si těch stounů mohl vzít víc, že jo, mám tady nějaký, někde se mi tady myslím viděl, někde se mi tady viděl, ne, a, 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 tady jsou. Tak, paráda, styky si ještě vezmu, když je tady vidím a jdeme zase nahoru, takže kitky tohle, tlačítko ty světla, redstone lampy si teda nějaký vezmu, ještě si vezmu redstone lampy, přece jenom youtuber musí mít nějaký světla, jinak byl jsem Nedru za kamerou, uh, byl jsem si tam právě na těžit kvarc. můžu vám to ukázat tady dole, jak vidíte, uh, nevím, no, já jsem vlastně na tom Twitchi, myslím, že jsem tam dokonce umřel, Uh, takže to byla docela sranda. Proto mám i třeba teď uh, takovýhle nástroj, jaký mám u sebe, že nemám. Já jsem přišel vlastně o ten meč, o krumpáč a takhle. Takže v příštím díle, nebo až bychom šli na ty endermeny, tak bychom si mohli i něčo, něco voančantovat, Teď doufám, že jsem to řekl dobře. <laughs> uh, že by to mohla být taky sranda, protože mám 27 levelů a měli bychom to podle mě jako využít. Tak, ale tady u toho je to teď jako blbý. Teď já to musím takhle odnadat, To není úplně příjemný. Hop, uklidit. Tak, dej mi to tlačítko ještě do ruky. Ať, připyv... a máme čím zapínat televizi. Tak, super. A semhle dáme jenom takový jedno světlo, že jo? Dáme ho, dáme ho semhle, protože youtuber, youtuber by měl mít, že jo, světýlko. Takhle. Jo, to je dobrý. To je dobrý a, dá... a chci to obestavit ještě těma. Chci to obestavit tady těma uh, trapdorama. Ne, ne kravťákem, trapdorama jsem říkal. Pojď sem. Ne. Jo, Dva, dva to by mohlo teoreticky stačit, protože z druhé strany bych chtěl dát páčku, aby jsme to mohli rozsvítit. Ukáž, hop, jo, jasný, ok, hop, hop. Uh, takže Skyblock jsem chtěl zmínit, má na co tady máme, uh, Skyblock tohle, a jo, a další věc, co jsem chtěl zmínit. Tyjo, a ty, já jsem si to chtěl nechat až nakonec, protože já jsem z toho takový smutný a strašně moc se za to omlouvám, ale problém další je se serverem. Dostávám se k serveru, uh, prosím vás, doufám, že se to video opravdu dokoukali až semhle, protože upozornuju a můžete teda i vy, kdo jste semhle to dokoukali a teď vidíte, jak to tam někdo píše někdo uh, pod tohle video, co je se serverem a takhle, tak prosím vás, napište mu, uh, ať tady to video dokoukáš do konce, protože uh, já to nehodlám to tam znovu opakovat, jednak je to kvůli tomu, že bych se, zase, upsal bych se smrti, to víme, ale jo, ježišmarja, je to je ne, necháme to takhle. A jednak je to z toho důvodu i... Uh, Ježíš můj, moment, já to musím tady dodělat. Tohle, tohle... Ty tady je fakt ještě hodně prostoru. Tady bychom mohli dát nějakou tu knihovnu a tady to zatím nechá volný. Protože tady, když tak to necháme na druhý patro, no jasný, no, takže tady budou schody dokola, takže tady nic stavit nebudu. Obývák, ty kitky tady doděláme a to rádio někam pak pinknem. Rádio pinknem. No, to vymyslíme, to vymyslíme, ale semhle zatím budu dělat tu knihovnu. Uh, protože to bych se prostě upsal k smrti, a já jsem z toho tak smutný, že to nerad jako píšu, že jsem z toho úplně jako zdrcený, protože právě Adamis, když mi to napsala, tak jsem z toho byl fakt jako hodně přešlej, že jsou fakt jako problémy s tím serverem. Je to hlavně z toho důvodu, že ta verze, jak ona mi to napsala, Uh, ta verze 1.0 a tak dále uh, je prostě strašně moc zabukovaná, ale strašně moc. Takže kvůli tomu ten server prostě tak uh, blbne, tak jak blbne. Takže tady tím jako je mi to líto a moc se vám teda za to omlouvám. Teď vůbec nevím absolutně, co tady stavím. <laughs> moc se vám za to omlouvám, ale budeme si prostě muset na ten server ještě chvilku počkat. Anna uh, mi říkala, že to zkusí spravit do příštího týdne, což vlastně, když už v této video vychází, jak by to třeba v pondělí už třeba mohlo běžet. Nevím, nechci nic slibovat už, protože se mi to minule vymstilo a akorát tam byly takový jako hejty, takže nechci, aby to bylo, aby se to opakovalo, no. Uh, takhle, takhle, já si myslím, že jako malinká stačí, ne, nebo ještě, že by jsem sem nedal ještě, dáme teda, a tady, že by byla takhle větší, jako, že bychom to trošku jako prostřídali, ať to není furt jako stejný takhle, takhle. Jsem z toho fakt smutný, já právě nechtěl jsem to úplně tady začínat, tady to téma, protože jsem z toho pak okra přešli a to si myslím, že do toho videa úplně není dobrý. Jo, to se mi líbí, jak je to takový větší, menší, jo, to, je, to, se, to se, mi líbí tady to, to se mi líbí, to se mi povedlo. To se musím pochválit, ještě si mi uh, dám to, torčku. Jo, ještě si mi dám torčku, no ty, teď jsem z toho smutný lidi. Ach jo, proč jste mě nutili to začínat? <laughs> Ach jo. No, uh, já bych potřeboval hlínu teda, Uh, ta, jako tam je problém prostě v tom, že abych měl ten problém ještě, abych to nějak jako rozvedl, tak tam je problém v tom, že Mojang uh, se jako o Minecraft Pocket Edition celkově jako moc nestará a takže tady ty aktualizace na ty servery si vlastně dělají lidi uh, lidi samotný. Že tohle vlastně Mojang nedělá. Takže proto jednak to trvá i tak díle, já vím, že už jsem to někde říkal, ale tak to je jedno. Že proto i ty uh, aktualizace trvají tak dlouho, než to vyjde, protože a když to dělají lidi samotní, tak to je zabugovaný, není to kvalitní a tak dále a tak dále, sami to znáte, takže to je jeden důvod, proč je to tak, jak to je a druhý důvod je ten, já bych semhle mohl dát jako teoreticky uh, semle, bych mohl dát jako repráčky, ne, protože já tady koukám, my tady máme takový repráky, že to je právě takhle postavený uh, plot, kam bych to dal? Já bych to dal semhle, takhle. Jo, jo, jo. Tady je postavený takhle plot a nad tím jsou takhle dva ty. No, ještě kdybych tam dal jeden, ukáž. Jo, to bude telka. To bude telka. Wow, a tohle by bylo jakoby i to stereo. A víte co, a tady z toho jde jakoby zvuk. My to takhle máme tady vedle televize, já teď jak na to koukám. To se mi líbí, to se mi líbí, tady to tady nechám a ještě teď přemýšlím, si to neobehnat, ale to já nezavřu ty ploty, takže já to budu muset nechat takhle a kdybych to dal, ne, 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 nechám to takhle. On to, ono to je takový černý, že jo? Ono to je z té pěny. Wow, to je telka. To je mega. <laughs> to je mega, to se mi líbí. Tady budou ty schody a tady do té strany bych chtěl udělat to rádio. A to rádio právě udělám úplně jednoduše, abych ho udělal něco ve stylu, jako že tady by byly takhle dva bloky. Tady by byl uh, takhle jeden blok. Ukáž. Tak, a tady by byly tlačítka, že jo? Vyrobím si nějaký tlačítka. Hop, hop, hop. Uh, já teď nevím, jestli jsem ten server uzavřel nebo ne, ale nevím, lidi už se mi o tom nechce mluvit. Strašně se vám za to omlouváme budeme si prostě hold na to muset počkat, ale už se k tomu nechci vracet lidi, protože mě i samotnýho jako strašně otravuje na to odpovídat tím způsobem, že vidím jako, že to hrozně moc chcete, že je to hodně velká chyba a takhle, ale my s tím prostě nic neuděláme, my ty servery nebo ty aktualizace, my je neděláme a my to bychom ani jako nezvládli, na to potřebujete prostě tým, nevím, o třeba o sto lidech, abyste to vůbec zvládli, takže tady za to my jako vůbec nemůžeme, my prostě jenom čekáme, a pak ten server na to upravíme, no a ono když to laguje a takhle, tak neuděláme s tím nic, no, neuděláme s tím nic. Už bych to chtěl uzavřít, protože už jsem z toho zase takový přešlej a to rozhodně tady dovede a nechci, protože by se to určitě nějak to určitě nějak projevilo v tom videu a třeba na zlídnutích a tak. No každopádně, uh, tohle máme všechno a já bych teda chtěl ještě někam jednou aspoň prdnout na tu kitku, protože tady je fakt, tady není vůbec zeleno, tady vůbec není zeleno a myslím si, že ta zeleno, uh, zelenost je tady potřeba, tak já bych ji zkusil dát takhle semle, já možná udělám teď tu stejnou, jak jsem dělal tam v, uh, uh, našem metru, to myslím ta stejná, nebo vlastně my by se mohly dát květináč, proč já jsem nedám květináč a budu to. Te... no počkej, tak když už tam rozestavený, tak jenom zkusím, jak to bude vypadat. Ok. Jako ono to nevypadá zle, že jo? Tak, omlouvám se sem zpět, to je jedno, tady mi jenom někdo napsal, jak mi to tady vyskočilo, ale to nevypadá tak zle, že jo? To se mi docela i líbí, máme tady teda youtuberský stůl, kde můžeme teda natáčet a tak. Uh, tady máme, že jo, světílko na youtubera, to můžeme takhle zavírat, oh, takhle stylově to můžeme zavírat, uh, knihovnu, máme tady tu rostlinku, ještě skočím pro ten květináč, máme tady uh, telku, která se mi podle mě hodně povedla a nechci se teda vychvalovat, ale docela dost se mi líbí, ještě bych sem dal někam turčky, podle mě tady jako tmavo, tak já je dám takhle za to, oh, stejně oni vidět ani jako nepůjdou. Jo, jo, to je dobrý, to je dobrý. Uh, máme tady stereo, máme tady rádio, s kterým úplně nevím, hlavně ta torčka, tady se mi úplně nelíbí, tyhle torčky tady můžu, uh, můžu nechat, já ji možná i takhle dolů, jenom ať ji nemám v ruce. Uh, já to osvětlení budu celkově, já ho budu předělávat, ale až najdu to, až najdu podvodní chrám, protože tam to se mi hrozně líbí, to osvětlení, co je tam, takže to já pak použiju. A já jsem na květináč a už asi pro tenhle díl to bude stačit. Já vím, že jsem tady jeden měl, ano, mám ho tady. a teď jaký tam, dalo? o, ty, mohli bychom tam dát tady ten. Jo, dáme ho tam, ten máme jeden, takže bude i takový originální. A teď bych vás chtěl poprosit, abyste mi napsali již tak do komentáře, protože už celkově jako ten baráček máme dodělaný. A teď, co mi napíšete do komentáře, třeba na co jsem zapomněl, co bych měl dodělat a takhle, tak to já tady pak udělám. Ježíš, já mrsknu ten ten? takhle na stůl je to asi blbý, ne? To je moc přeplácaný, no. To je moc přeplácaný a dá dot samotnej do rohu, tak ho dáme jenom někam samotný, no, to se nedá nic dělat. Dal bych ho semle, jo, takhle ke vchodu. Hop, i když je takový malinký, ale zase dávat ho na stůl, jak se mi nechce. Přece jenom květináče jsou, jo, i na zemi. Takže jo, to je OK, to je OK, já jsem s tím v pohodě, já jsem s tím musím říct, že v pohodě. No, myslím si, že to tady vypadá hezky, možná bychom se mohli dát ještě koberec, ale já myslím, že nemám vlnu. Takže pak později třeba semle by se hodil nějaký černý koberec nebo něco v tomhle stylu. Tak jsem říkal, že udělám ten stoleček, ale já fakt nevím, jak bych ho udělal. Já bych sem jako mohl dát třeba takhle. víte co, tady je teď jako málo místa, i když jako tohle nevypadá úplně zle. A nebo že já bych tady mohl udělat, ty, když mada, tenhle díl bude hodinový. doufám, že vám to nevadí. Já stejně, já ho plánuju vydat, uh, vydat o víkendu, takže to máme, většina z nás máme čas takže to asi není jako proti stejně. Uh, dlouho ten Minecraft nebyl, takže asi to nebude. Asi za to budete že jo, spíš rádi, takže to, takže to je v pohodě. Je to v pohodě. Já si teď seberu ještě tady to a tady si rychle dodělám schody. Tady to kraftění fakt jako se mi líbí, je to takový. Jo, dobrý, mám ještě tady blok. Je to takový, jako, že to ten Minecraft oživí, že to není nějaký stereotypní, že prostě si uděláte jenom bloky, bla, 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 a jdete od toho, ale že na tím musíte i jako trošku přemýšlet, že jo, co, jak se dělá a tak že vám to, bylo to moc jednoduchý no, s tím Minecraftem Pocket Editionem. Tak, a teď já to odkopuju, jak to bude vypadat. Ukáž. No, no, a kdybych to dal jenom takhle, tak stoly jsem taky viděl. Co to nechat takhle, to je docela moderní, ne? Tak to. A nebo fakt, ne, já ho dám jenom na zem, já ho dám jenom na zem ten stůl. Sice na něj nic nebudeme moc pokládat, ale to nevadí, já ho dám jenom takhle na zem. Jo, to je v pohodě. To je v pohodě. No, kdyby se vám to nelíbilo, říkám, napište mi lidi, na co jsem zapomněl. Já teď koukám po obýváku, jediný, co tady vidím, tak je ten koberec, co jsem tady asi zapomněl. Jinak tady všechno máme nějaký skříně, to sem dávat nebudu. Jednu skříně už máme tady v obýváku a ta nám bohatě stačí protože že jo, stejně si do toho nic dávat nemůžeme, <laughs> takže to je v klidu, ale napište mi no, na co jsem zapomněl a já bych to tady za kamenou dodělal, určitě tady dodělám ještě na tu terasu, ale sem já dám asi klasicky jenom dvě lehátka a dešníky, takže to nebude žádný uh, problém, ale ty no, tak to se mi mega líbí, takhle ten pohled, wow. To je super, to je super. No nic no, podle mě jako fakt hodně povedený díl. Řek, říkám, řekl jsem, co jsem potřeboval, jak o serveru, že se teda omlouvám že se to takhle pokazilo, řekl jsem i důvod, proč se to pokazilo, takže tak, ono, ten server byl třeba na 30 sekund, byl spuštěn, ne, to je bylo, na 40 minut, byl spuštěný, ale pak právě přišlo tam asi 150 lidí, mi psala Adamis, nebo nějak takhle, nebo možná 40, jo, teď nevím, uh, takže tam přišlo jako docela dost, takhle, že jsem to ani nikam nedával, že už server funguje tak, a přišlo jich tam teda dost, ale hned to začalo bagovat a takhle začalo to padat úplně divně a ta verze prostě není dobrá. Není dobrá ještě, takže budeme muset počkat, ten Creeper tam dělá co pro boha. <laughs> Ach jo, no a budeme muset počkat ještě na aktualizaci. Já vám strašně moc omlouvám za to, ale doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak dejte like, budu za to strašně moc rád. A uvidíme se u dalšího dílu z Minecraftu Pocket Rishnu, kde teda se už vrhneme na buď na Redstone nový projekt, jestli budu mít chuť, a pokud nebudu mít chuť, tak se vrhneme na Undermany. Takže se máte tak jako tak na co těšit. Já vám děkuji pro dnešek, přeji víkend a uvidíme se příště. Tak ahoj.